Budoucí hvězdy. Ano, myslím si, že budu hodně zajímavý. Člověk jako sám v tom sportu neudělá vůbec nic. To Paťasovo kouzlo je v té šatně. Máma jako, ona mě podporuje, mm. ale ani neviděla zápas. Na každý amatérský zápas, co jsem měl, jsem se připravoval víceméně no. jako na profit. Koho čeká debit, až ty. lokty, kolena. Absolutně žádný tlak. Na zápas se dojdu pešky. No ale kluci, jako mám ramadán, tak pojď to přesunout. Mm. Ty vole, to je měsíc, kdy, kdy se snažíš zlepšit jako člověk. Stát proti Kejto, jaký to je. C cákat krev do, do chrbíčku. Na ty kluky tam bych měl. Být jako autentický hlavně. Být dvakrát na tréninku a <laughs> hlásí, že budou jsi šampioni. Ty nemusíš být úplně píčus, když jsi na vrcholu. Maminku, tatínku, <laughs> miluji vás. Partnerem pořadu je Form Factory. Největší síť posiloven v České republice. A Brain Market. První český game changer e-shop pro zdravý životní styl. Ahoj, zdravím všechny fanoušky sportu, je tady další uppercut a protože se vám líbil prosincový speciál se třema mladými MMA bojovníkama, tak tady dneska mám další tři, další nálož speciálního talentu budoucích hvězd našeho MMA a možná vlastně tu nejzářivější budoucnost, protože dneska tady se mnou jsou taky v Mahmudo, který už se směje. Ahoj. Venda Štěpán. Ahoj. Ahoj a Šimon Bruknár. Čau kluci. Zdravím, zdravím. Pánové, já děkuji, že jste přišli, Děláky. přijeli všichni tři. Za dva týdny vás čeká všechny tři vlastně zápas na turnaj Fusion, kde se společně uvidíme, takže všichni tři v dietě, všichni tři, že jo, extrémně nepříjemný, uh, smutný, nešťastný, bez jídla, za i bez vody. Jak se máte? <laughs> <laughs> Díky za pozvání, Oliver, načas to jako výborně. Že jo, že jo, no. tak promo se musí dělat, že jo, je to hmm. pravda, no. Chybí tady jenom ta kávička teda. Jenom ta kávička, tak to Jako potom v některých podcastech bývá, no, ale nebudu ti tady story, Jo, takže no. rovnou takhle, rovnou Trošku to. jsem to mm -hmm. jako odpálil, no. Jo, rozumím, v pořádku. Říká se u vás, pánové, každopádně, že jste největší talenti, nejzářivější budoucnost, budoucí hvězdy. Není to jako extra tlak hmm. ještě pro vás? Jak to vnímáš ty tak, když to vlastně... Necítím tlak, jsem, jsem jak Maurín a nemůžeš mě. <laughs> Special one. Jo. prostě don't feel pressure, ale já jsem z toho vytřel, myslím, já hmm. prostě, to není talent, já jsem si to vydržel. Ne, to jako nezpochybňuju spíše. Já si vlastně to jak... myslím o sobě hmm. a jako nic mě netlačí, už jsem to zažil jednou, na Heroes to jsem dostal přes hubu a to mě taky jako, <laughs> říkali, že jsem talent, takže už to mám jako prožitý a vím, jak s tím pracovat. Hm? Co ty myslíš, Šimone, v tom smyslu, jako že možná, když tohle to len potom se o, o, člověku říká často, tak jestli to není takový, to, že máš v hlavě jako OK, tak sám pro sebe vím, že to chci dokázat, ale teď už je to takový, že už potom ví ta veřejnost, kam jdeš, kam směřuješ a o to větší třeba může být fakt ten tlak v, v tom, že to třeba nedokážeš. Mm -hmm, tak teď budu říct, možná trošku jak debil, protože řeknu to stejný co Tagir, že vlastně taky mám jako pocit, že to není úplně nějaký mm, jako talent okay. ultra, protože přece jenom asi jako málo kdo ví, že v té době, když jsem začínal máčko dělat, tak to ještě ne, Octagon neexistoval a byla tady jedna, vlastně v té době ještě GCF, pak tady byla jedna organizace, kterou vlastně budeme jmenovat. Můžeme taky můžeme dělat, no, co nemůžem, <laughs> to bylo, kdy to by vlastně vypadalo, že Octagon byl jako hodně nízko oproti XFN, mm -hmm. pak se to, ty role jako hodně rychle prohodily. Ale jako co jsem tím chtěl říct, že prostě dělám strašnou dobu a není to jen prostě o tom, že bych se tady teď jako někde vyloupil mm. a začal tady vyřvávat, jako že chci být nejlepší, ale že prostě na tom konstantně pracuju už mm. vlastně skoro jako 15 let třeba, když to vezmu jako i s nějakou minulostí v bojových sportech. Benda to určitě potvrdí, že jo? No tak já bych se tady trošičku jako od kluku, jak já talent prostě jsem, Hmm. A většinu. co tam máš dál? Ne, le, dělám si srandu, tak jako, každý si to svým způsobem vydřel, že Nikdo nezačal ten ten sport dělat jenom proto, protože je talentovaný, Každý si nejdřív musel projít tou dřinou a, a myslím si, že to máme úplně všichni jako stejný. Hmm. Hmm. Takže já, já si jako myslím, že těch talentů jako i pár je. Díky je moc, od... díky. Jo. <laughs> Většinou to jsou ale lidi, jak kdyby co, no co nevydrží, víš, že? Jako já jsem, podle mě za tu dobu, co to dělám, tak jsem zažil spoustu lidí, kteří tak rychle jako hypely, mě, měli takovou jako vlnku, rychlej náběh a pak najednou jako během ro roku prostě se na to vysrali. A tak ono, to ono je to asi, já, je na ně asi ušité i nějakým způsobem ten tlak, pro to tak rychle jako spadli, že kdyby jako se nepovažovali za talenty, hmm. tak to mohl být jenom jako malý, malý škobrtnutí. Hmm. Ale když si říkají, a on je talent, on prohrál, tak si říkaj, hm, tak teď už to nebude dobrý. Přitom je to jedna porážka v zápase, kolik budeme mít zápasů, kdo ví. No to je ono, že když člověk vlastně jako dře, dělá něco vlastně hodně, hodně potichu, nikdo o tom moc neví, tak vlastně víš, k čemu směřuješ, že jo. A po postupem to... času, když k tomu přicházejí ty věci, které třeba dneska nebo v průběhu příštích měsíců, ale vlastně budete jako podcastně nebo od médií, od fanoušků, tak vlastně byste na to měli připravení, protože víte, co už jste ušli, jak říkal Šimon tady před chvílí, že? Těšíme se na Fusion, všichni ty už tu atmosféru mm -hmm. zažil v Bobby, kde bylo v září plno, dobrá atmosféra, hezky tě přivítali. E, tím si shodil ještě druhý, že jo profi zápas. jak se těšíš do Bobby? Těším mm -hmm. se brutálně. Teď vlastně, jak jsem měl ten druhý profi zápas, tak tam jsem byl na dost nepřátelský půdě, bylo to v košicích, takže mm -hmm. za to bylo hrozně daleko. Fakt jako v tom letu dost, dost nepříjemným předchazováním, strávit 10 hodin v autě, ještě když se úplně kurvilo počasí. Ještě na Slovensku, počasí, jo? Ještě na Slovensku, takže takový no, <laughs> strašný. Na dalnej východ. Ale prostě Brno je nádhera. Navíc hmm. By mám kilometr od třeba, takže Bob si na, pravdu, na zápas, jo, jo, okay, takže si ještě. na zápas, na pešky. Zápas super. Takže super, úplně domácí atmosféra proto to vlastně, že jo? Vlastně jo, no, já jsem v Brně no. trošku náplava, nejsem úplně jako okay. se vlastně vesnický buran <laughs> z Vysočiny. <laughs> tak. Takže nejsem vyloženě brňák, ale už tam nějakou dobu jsem, takže už jsem se s tím tam trošku jako zžil s prostředím, takže. Vezmem tu rukavici, teďka hodil jako na to Brno, že? Teď jsem úplně jsem viděl jo, tady úplně tady jsem ušměv, prostě jak to tam, jak tam hodil. že <laughs> jako je z vesnice, ale teďka je v Brně někde, tak jako... <laughs> Seděl jsem tam ten úsměv tady. Tady někdo z Hradce a dělá tady ramena. Ne, já nejsem z Hradce já jsem zase nějaký. fula, kámo, to je jako opatrně. To má kolik bylo, co, 300? No, no to na mě neskoušej tohle, 50? já nevím, nevím, hmm. nevím. Aj, zruba, ale nevím. 50 ne, 50 ne, spíš jako, no taky nemůžu říct vlastně, jak se to člení jako podle barvy, ale, ale to máš jedno, rozhodně je to větší vesnice než okay. ta tvoje. No, no, to je zase není tak těžký, no. A tak jde z Dagestánu. Já jsem Pražák. <laughs> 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 Typický, tak jde <laughs> Jsi tady dlouho, vidí? 11 let ne? Jelo, 11, 12, 12 hmm. let už. A jezdíš zpátky? Jezdíte? No, naposledy jsem byl 6 let zpátky, ale... Nechybí toho nebo? Jo, chybí, ale jsou tam takový hmm. věci, co se dějí prostě. Všichni o tom ví, válka tady to, takže... Hmm. Se to nemohlo. Tady je líp. Asi jo, no. Asi jo, <laughs> ale, ale to bych Bez války, jo? OK, jasně, jasně. Uh, ty jsi měl na Heroes Gate svůj první profesionální zápas pro Sensei. Jak se změnil tvůj život vlastně od té doby, co jsi přešel z amatéru do profíku? Jo, je to no. jiný teďka. vzduch nezačal být jako těžší nebo tak. Barvy stejný A, prostě. Furt to zůstává stejný, kafe furt chutná stejně, voda taky. A ani jsem jako nepředpokládal, že tam bude nějaká jako razantní změna, furt hmm. je to první profi zápas, co mám za sebou. A myslím si, že pak, když přijde ta změna, tak to bude až od třeba pěti zápasů vejš. Hmm. Až opravdu jako něco dokážu, mám jeden zápas, ukončil jsem to, Celkem brzo a na, nějaký jako, na nějakou změnu, jako radikální, to ještě není určitě. musím se to vybudovat. Je to ale tak vlastně, že už ty a všichni ostatní kluci, který jsem tady měl minule, tak prostě trénete už jako profice, když jste vlastně dlouhou dobu byli v amatérech, takže máte kolem sebe ty nejlepší sparingy, ty Je to nejlepší, tak, lepší, no, ostane, jako kluci že tady jsou, takže. Dá se říct, že na každý amatérský zápas, co jsem měl, jsem se připravoval víceméně no. jako na profi. Takže... Ten přístup už takhle je tady, jak by měl být potom i v profi a bude je to, to tak. se takhle pokračovat. Přesně, no, ale čeká debit, seš ty, že jo? jo? Jak se na to těšíš? jo, hodně. Jo? Už se těším jako na, na ty lokty, kolena, <laughs> prostě kolena do hlavy, všechno. Na atmosféru, na nástup, hmm. tohle jsme jako v amatérech neměli, že jo? A bylo to tak, že si jako za Pepu chodil <coughs> s tím, že jako hej kámo, už bych fakt prostě chtěl, anebo, anebo spíš to bylo jako koncenzuální. No ono to bylo opohodili. z obou stran takový, že já jsem to nabídl a on už jako taky nad tím přemýšlel a pak jsme dali zase ten imav a hmm. potom už jsme si řekli, že prostě profi, že už jako nemám zápasy ne, nebo jako dlouho jsem neměl zápasy v amatérech, že tady v Česku vůbec eh, svět nebo svět nebo Evropa byly jednou za dvakrát do roka, takže jako hmm. dvakrát za rok se práte, tak jo taky není varianta. Takže už dávalo prostě smysl to. Jo rozrazit dveře a jít si jo. pro to. Proč na Fusion? Proč mi to nabídli? Bylo z čeho vybírat nebo si prostě vzal první Myslím, stop. že bylo, myslím, že Pepa říkal, že bylo, ale jiný organizace mě chtěli pod smlouvu a my jsme chtěli mm. dát právě takhle jenom ten jeden zápas, mm. pak se podívat, jaké budou příležitosti a jako zatím nepodepisovat žádnou dlouholetou, nebo dlouho prostě na pár mm. zápasů smlouvu, takže jsme vybrali Fusion, protože nám to Karajvanov nabídl takhle a byl s ním v pohodě, takže uvidíme, co hmm. přijde potom. Ty už si vyhrál velký zápas, jsi mistr Evropy, mistr světa, teďka první zápas profi, je to jakoby extra motivace pro tebe, nebo to bereš prostě jako zápas jako každý jiný? Mm, furt stejně, vlastně. e, ale myslím, že je na mě větší jako pozornost teďka, hmm. že v tom turnaji se ztratíš mezi ty ostatní jména, ale že tady už jako, jak jsem vyhrál ty tituly, tak už ty lidi ví prostě tady v Česku. Jako. A je to příjemný? mně je to jedno, jsem říkal, no, jako nesetím tlak, ale ne, nechci to moc dobra, brát do hlavy, hmm. že prostě, já vím, že mě to pak jako dokáže zlomit, jo? když to vemeš moc, pak podceníš soupeře a dostaneš na hubu, no, a budeš, hmm. budeš to v hajzlu. Hmm. Ale tvůj nástup si pamatuju na Heroes Gateu, <laughs> byl z takovej hodně, Nechci říct nervózní, ale takový jakože hodně uzavřený do sebe, že jsi možná, nevím, jestli možná to popiš ty, jaký jaké byly pocity vlastně při tom na, na nástupu, ale na mě to působilo tak, že vlastně velký okamžik pro tebe v tu chvíli. Hele, no já jsem nebyl jako úplně uzavřený do sebe, ale hrozně jsem si vtloukal do hlavy jako klid, být klidnej, protože přesto, ať chceš nebo ne, hmm. tak je to první profi zápas, prostě víš, ono si může říct, hele, není to tlak, ale přesto je to první profi, když se zbudíš ten den, tak víš, že ten den jako právě přišel teďka, na který zbřel těch 10-11 let. Hmm. A tam to bylo o tom nepřipustit si k sobě jakýkoliv tlak a musím říct, že to byl jako jeden z mála zápasů, kde jsem byl úplně klidný, jakože jsem necítil absolutně žádný tlak, fakt jsem si nenechal připustit do hlavy ani chvilku, že bych jako prohrál, že bych zachyboval. Prostě měli jsme to s Paťasem uši v šatně, jsme si prostě řekli krůček po krůčku game plan. Hmm a byl jsem úplně v klidu a věděl jsem, že ten den tam budu jako zářit. Jaké hmm, jaký byly rady vlastně, třeba Paťase, nebo ty si taky před prvním profi zápasem vlastně jako dostal rady od svých zkušených, zkušených kámošů, partiáků, jak přesně si ten tlak nebo nějakou tutího toho okamžiku nedostat, nedostat do hlavy? Hele, tak já, jako my jsme to nějak neřešili extra před zápasem, tam to fakt bylo jako o mně si v těch trénincích najít to svoje, s Paťa jsme doťukávali ten gameplan, ale to Paťasovo kouzlo je v té šatně. Ten hmm. den toho zápasu. Že tě umí to, ukovení, že, to, ne, to, že on ti tam řekne to, co, čemu vlastně on tě donutí tomu věřit, že to hmm. tak je. Takže on, když ti řekne, ty trefíš ten calf cake a tím ho, tím ho, jako, tím ho ukončíme, tak ho trefíš a tím ho ukončíš. Prostě on ti to dokáže tak dát do hlavy a zároveň na tebe nevystavit tlak, ale nechat tě tak klidný a uvěřit tomu, hmm. že to tak pak dopadne. Hele, máš to konkrétně třeba u Patrika i tak, že když je zápas, tak ho vlastně hledáš těma očima při nějaký nepříjemný třeba situaci, když stojí vlastně za pletivem, protože třeba Michal Martinek tomuhle říkal, jak byl zápas století a ten turnaj, kde porazil vlastně Peštu a stal se šampionem. Hmm. Tak tak mu tam měl mentálního kouče o který samozřejmě v MMA vlastně nic moc neví, v životě se neprává tak dál, Až. a byl tam vlastně jako takový ten uklidňovací maják, na který Michal se vždycky jako podíval, jako kejvnul dobrý nádech, výdech prostě Aha. a seš v tom nějakým zenu, v kterém potřebuješ být. Ale určitě je dobrý ho tam mít za těma zádama, jsi ne. takový jistý, protože přesto je to Patrick Insel, je to osoba, která je tady moc dobře známá, tady ve světě, v Evropě, všude a ať už se dostaneš do sebe větších problémů, tak víš, že v tom sice v té jsi seš sám, ale vlastně nejseš, protože za těma zádama máš jako ten nejsilnější tým, který tam může zrovna být, takže pokud se ptáš na to, že si se dostanu do problému a koukám na něj, co mám dělat, tak ano. Jestli to je ten tvůj jako tak klidná duše, která jo, ti vlastně dá ten, ten, symbol toho majáku. Jo, jo určitě. Okay, tak ono se říká vlastně, nebo na, na, venek to může působit, takže to je individuální sport, ale my vlastně jako by je týmový sport, že? Máš je to, to taky tak? tak? Jo, určitě, souhlas. Jako člověk jako sám v tom sportu neudělá vůbec nic. Hm. Já myslím, že můžu říct aktuálně, že máme jako kolem sebe fakt super tým a je jako kdyby to se týče nějaký komunikace s promotéry a tady ty věci. Takže si můžu fakt jako soustředit víc na, na to samotné trénování zápasení, než abych někde jako mailoval a obvolával a tak podobně, takže to je prostě jak nezaplacení. Hmm, hmm. Takže hey, tým je důležitý. OK, Načukli jsme úru to, že vás teda má čekat zářná budoucnost, tak by měla ideálně vypadat, Šimona co by měly být ty další kroky teďka? Jestli se jest, jest, z další kroky, ale mám to úplně jako tak rozvržený, tak během teď dvou let si udělat jako silnou pozici tady na českým, potazmu československém, trhu. Mm. Ideálně samozřejmě titul, ale prostě jsou věci, jako které se nedají ovlivnit zranění a tak podobně. Mm. Takže prostě udělat si tady super pozici a pak ideálně někam, někam do světa. Mm. Samozřejmě ideálně UFC, ale už to úplně jsem na to alergický, když to někdo říká, protože Poslední dobou se úplně vyrojala taková ta skupina lidí, co bude dvakrát na tréninku a hlásí, mm -hmm. že budou josti šampioni, takže už si tyhle věci nechávám pro sebe, takže to okay. asi nebudu úplně tady hlásat mm. takhle, mm. ale prostě daleko a ještě dál. Určitě, ono se jako říká většinou, že bys měl říkat takový ten nejbližší cíl, který je jako 10% navíc k tomu, co už si dokázal, co už stojí ta cesta za tebou, protože když dneska řekneš prostě, jo, já budu prezident vole, nebo něco, tak si každý musí říct, jo, blbost, ale yes, těma yes, schodama yes, tam yes. dojdeš, takže říct vždycky ten, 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 následující schod, aby tě přesně, já nevím, publikum neorazítkovalo. Ne jako, a tak dále. A na druhou stranu prostě do tohohle sportu tady ty, ty velké prohlášení patří, ale proto mi prostě musíš Ruči, tak se říká. Je to tak. No, co vaše cíle? Tak moje cíle, můj cíl je víceméně jednoduchý, o, jakýkoliv zápas přijde, tak tam předvíst okus lepší výkon než byl ten zápas předtím, mm -hmm. prostě vyspět jako zápasník a postupně těma zápasama se stávat lepším zápasníkem. A jakmile přijde velká nabídka na nějaký velký zápas, která přijde určitě jednoho dne. Buď to bude dřív, nebo to bude později, ale přijde. Mm -hmm. tak ji prostě vzít sebe vědomně a tam ukázat, že vlastně opravdu jako budu zářit i pod těma největšíma světlama na světě. Mm -hmm. Takže kruček po kručku k nejvyšším mm -hmm. výšinám. Mm -hmm. A ty jako mistr světa můžeš říct něco konkrétního asi? <coughs> jako konkrétní cíle? Mm -hmm. Já chci se zdokonalit jako zápasník. No. Práce s wrestlery, práce s postojáři, se všema. Mm -hmm. A nevím, chci udělat tady dva, tři zápasy teďka, hmm. pak bych rád dostal smlouvu od KSV, to by bylo nejlepší, hmm. to se vizualizuju, porazit Bartošinského, jestli bude furt čemp. Okay. To bylo nějak konkrétní. <laughs> <laughs> já jsem čekal a... právě, že z vás tří vlastně ty budeš mít jako nejkonkrétnější odpověď. A pak, a pak, bych rád šel do toho UFC, no. Hmm. Jestli bude furt nejlepší liga, ale já si myslím, že tam už bezkonkurenčně bude jako dobu Hmm, Samozřejmě nikam no. Nikdo z vás nezmínil OKTAGON? Proč? No. Žádná nabídka nepřišla oktagon, no. Kdyby přišla nabídka? Mně jestli přišla? Kdyby přišla nabídka. Jo. No. Je tam jako něco k váhání, jako proč ne třeba za vás? Jo u mě jo, já jsem si povídal se zápasníky z OKTAGONu. Jako řekli mi svoje názory a jak s nimi zacházejí a moc se mi to nelíbilo no. Hmm. Takže jsem jako mluvil s trenérem a pro nás je to takový prostě side plan, jakože když nebude žádná možnost, tak asi jo, ale takhle bych to asi nevzal. Nebo záleží od nabídky, jo, ale nevzal bych to mm -hmm. asi. OK, co vy, kluci, je tam nějaký, nějaká myšlenka na to, s kým jste třeba už na československé scéně byste si chtěli pinknout, z těch men, kteří se tam aktuálně pohybují, a nemusí to být OKTAGON, může to být samozřejmě jiné organizace? Hele, já navážu na ten OKTAGON, já jsem, Mm, si taky povídal samozřejmě hmm. se zápasníkama z OKTAGONu, co se týče jednání a tak dále. Na druhou stranu uh, nemůžeš vycházet z toho, jak se jedná s někým, kdo vlastně neumí být třeba zajímavý. Prostě hmm. jsou tam lidi, kteří se neumějí prodat. Hmm. Protože ten OKTAGON ti dá možnost se prodat, ať chceš nebo ne. Jo, Kohokoliv se tady zeptáš, tak ví, co je OKTAGON. Je tam platforma. Čili vlastně tady, je, čili tady já, máš odpověď všku, na to, že? Jako, že, že je to známý. Čili tam už je jenom na tobě, jak se dokážeš prodat. Pokud seš něčím zajímavý a budeš zářit, tak můžeš být hvězdou i tam. Můžeš si přijít na dobrý peníze, můžeš mít fame, všechno. Čili je to jenom na tobě. Já si myslím, že takhle to má i spoustu zápasníků, co tam teď jsou, jak kdyby na výši. Myslím si, že třeba David Kozma tam pro něj jako výrazně lepší oktagon, že by šel třeba do UFC, protože jo. prostě v oktagonu je hvězda a v UFC by byl prostě tady borec z někde ze střední Evropy, z nějakého Česka, který nikdo nezná. Hmm. Takže si myslím, že jako prostou spoustu lidí to může být jako i výrazně lepší než nějaká velká zahraniční cesta. OK, určitě jo. Je tam někdo, s kým by si to už šel pinknout tady v Česku na Slovensku? No tak jako to porovnání mám, teďka jsem, nebo párkrát jsem spároval s Kubou Dohnalem, který hmm. už tam má nějaký jméno, že zápasu s Buchingrem a tak sroušalem s roušalem a tak dále, takže už zhruba vím, jak ty kluci jako, jak na tom jsou a vidím, jaký mají zhruba pořadí. V tom zápase na druhou stranu nemůžeš si brát jako ze sparingu to, jak bude vypadat následný hmm. zápas. Ale konkrétní jméno nemám, ale vím, že na ty kluky tam bych měl. Hmm. Nějaký jméno, kluci. Já si obecně tady z české scény úplně ne, protože s těma lidma, co tady vlastně v té váze jsou, hmm. tak se snažím spíš trénovat, než než bych jako, je chtěl nějak velkou velkohubě, velkohubě, vyzývat. Mm -hmm. Je třeba David Dvořák, že Filip Macek a podobně. Tady ty lidi, jak kdyby jsou prostě v těch nižších jako na, obecně nějak dlouhodobě na nějaký jako špici, mm -hmm. tak se snažím s nimi spíš jako trénovat a čerpat zkušenosti, být i jim jako dobrým sparring partnerem. Třeba za jeden Dvořákem občas jako jezdí za Honzou Stachem do Brna, takže mu prostě dělám, dělám jako parťáka a snažím se mu aj jako v té přípravě trošku pomoct. Mm -hmm. A samozřejmě i pro mě je to jako nějaký porovnání, prostě jak jsem na tom se světou špičkou. Takže úplně, možná bych tam ani nechtěl zápasit s někým úplně z Česka, protože tam teď nikoho moc ani nevidím vlastně. Takže spíš než se jako vymlacovat s Čechama, tak spíš tak se jako s... pomáhat a, a růst a jít proti té evropské konkurenci. Vlastně, je vlastně i takový teď aktuálně trend podle mě v OKTAGONu, kdy, Určitě, no vlastně asi obecně jako i třeba KSU OKTAGON, ale OKTAGON tam to je teď jako hodně Vidět, hmm, hmm. že už to je vlastně často stavěný jako Čech versus hmm. někdo, angla hmm. nějaký hmm. Němec. Podobně. Tak jak říkal toho vysněného svého soupeře o šampionský pás, tak máte vy někoho takového, s kým byste si to mohli jako chtěli dát někdy? Hmm. Já si Já asi úplně ani ne, člověče. Já jako tady ty věci ani obecně jako nemám nějaké extra vzory a tyhle, tyhle hmm. věci, že bych hmm. se jako do těch svých cílů dával nějakého konkrétního člověka, to úplně ne. Víš hmm. prostě, každý člověk je překážka k tomu hmm. titulu. Hmm. Hezky jsi to řekl. Hezky to řek, no. Ale taky jsem doma trénoval při, tak, Taky ne? jsme se bavili o té zajímavosti a o tom, o tom umět se prodat. Je to tak, no. Tak tohle je trošku ale stranou. Tohle no, tak už no, ne... to, to postaral. <laughs> <laughs> jo. Nedá se svítit, no. Budete se umět prodat v profi? jak to budete dělat? Co bude vlastně jako by to vaše něco special? Protože víme, že Jirka prostě je procházka, je samuraj, Kozma je růžový celé, je to prostě uh, klasický nice guy, <hým> Carlos je Carlos, Conor je trash Co budete vy, co bude to vlastně to vaše special, co bude převyšovat nějakým způsobem ten sportovní výkon, který bude na jedné stránce a na druhé stránce bude ten nějaký show business film? Hele, tak jako. Kdyby se zeptal z takhle Jiřiny před deseti lety, myslíš, že by ti řekl, že bude zajímavý díky tomu, že bude samuraj? Hmm. Takže já si myslím, to jako že, zesnou, že ja. to je být jako autentický hlavně, být hmm. autentický a tím budeš vlastně zajímavý. Jakmile už si začneš hrát na něco, na, jako čím nejseš, hmm. tak, tak to nebude ono. Víš, Konor to taky měl za sebe vyloženě. Hmm. A jestli se ptáš, si budu zajímavý, tak ano, myslím si, že budu hodně zajímavý. A kdo, bude, kdo je nějaký jako soupeř, uh, jakože jak se ptal Šimona, tak já se chci jako porovnat s tou špičkou, čili mě by zajímalo prostě, Stát proti to, jaký to je? prostě hmm. Víš, až, mě, až mě jako tam střelí ten jeden uh, capáček, tak jaký to je, vlastně, když on je teďka považovaný za topku? Hmm. Tak pojďme, pojďme si to zkusit, jaký to je. Hmm. Poměřit se s tou topkou. Hmm. Lozen. <laughs> <A> já, já, <laughs> já, já, vidíš, tak já. <laughs> já. <laughs> <Zavíjavce>, já. <laughs> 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 OK, ale byste všichni, vy by dva jste prošli Judem? Ty ne, vlastně ne? Já ne. Já. Ty ne, vy dva jste prošli Judem. Uh, proč vlastně jako spoustu těch lidí, který je to taková ta vstupní brána že do MMA. Prostě jdeš na judo a pak většinou času tě prostě zláká z toho juda nějaký bojový sporty. Čím to je podle toho? Já tam tady, tak mě, mě, judo nešlo, jsem prostě, já jsem prostě, se tam chodil kolem rodičů, já jsem byl ale jako myslím si, že hodně lidí dělá judo, protože je to takový populární sport, který můžeš začít, jako stejně jako gymnastika, plavání a pak máš i jako úpolový sport judo, že tě to naučí, jako vlastně víš se o tom, že tam vyzdvihují respekt a můžeš se naučit i nějaký techniky, takže tě provede jako tou cestou a jak to říct, udělá z tebe chlapa hmm. nebo z ženský ženskou asi <laughs> s respektem. A nevím, jako já jsem prostě tam chodil kvůli rodičům a skončil jsem, protože jsem chtěl a pak jsem šel na máčko, takže nevím, jaká je tam, hmm. jakoby, jaký je tam problém, že hodně lidí jde z juda Da je máčka. Pak si šel trénovat na měmačko, za tři roky mistr světa, mistr Evropy, kecám. Kde teda na úspěch za tři roky vlastně, jako dělání sportu, se dostat na určitý pomysl? Jsem furt trénoval, hmm. prostě přišel jsem ráno na trénink, večer na trénink, mezi tím pauza hmm. a takhle každý den a jako já jsem ani jako na začátku nemyslel, že že budu mít takovýhle titul. Hmm. Pak mi nabídl Pepa, že bych jel na jaký turnaj, tak jsem byl jako rád a už, už ta jakmile mi to nabídl, tak už jsem měl tu vizualizaci, že jako musím tam jet a něco vyhrát. Hmm. Pomaličko, pomalu, ale jistě, jako už tam že se tam schromažovaly ty úspěchy. Jasný, je určitě prostě vidět, že všichni tři máte ten přístup jako špičkový, profesionální, už jak jsem říkal, i, i když jste prostě byli v, v amatérské sféře ještě. Kdy se to ve vás tak nějak jako urodilo, že ten sport máte na tom prvním místě, protože přece jenom chodili jste na střední školu, že jo, tam prostě nějaký, já nevím, stáje s holkama, nějaký věci s a ty si hlávovka na počítači, že jo. To uh, tak když, když se, když se, ten sport vlastně u vás dostal fakt na tu první kolej, a druhá otázka k tomu, vlastně, kdy to pochopili vaše rodiče, že to, že to, ten sport je to číslo jedna že na ty známky se tolik asi dbát nebude. Tak já jsem to měl obecně jako vždycky takhle asi hozený, protože jak jsem vlastně zmínil, jak jsem dělal judo a jako dlouhou, dlouhou dobu jsem si tak jako představoval, že prostě pojedu na olympiádu. Hmm. Takže jsem vlastně vždycky ten sport měl v jako v tom žebříčku nějakých těch hodnot a priorit jako hodně vysoko. Ale samozřejmě na školu jsem zase úplně nekašlel, protože doma by nebyl nadšený. <laughs> Jednou jsem v nějakém rozhodu v rádiu řekl, že je pro z tak jsem pak domů dostal za uši. ona to nevěděla, jo? No. no, nevěděla, no. Pak, <laughs> pak, už to věděla, dokonce i babička, tak to byla, měla malý infarkt. Ale, takže jsem to mě takhle měl vždycky a vlastně při přesunu toho máčka tam byl takový chluku jako hluší, hluší bod, když jsem to máčko dělal tak jako, že se mi to jako líbilo, ještě v té době to bylo taky hodně undergroundový, takže to prostě mm. se připadal jako ostrý kluk. Ale jak jsem vlastně, možná jsem měl první západ dokonce s Kubou Tichotou, to mě tak jako hodně, mm. hodně nakoplo, že asi takhle to úplně nepůjde, jakože že se to jen takhle budu jako cinka dvakrát týdně a pak jako budu velký frajer, ale mm. vzal jsem trošku předržku, tak jsem zjistil, mm. že to asi nebude úplně ono. Mm. a že to chce tomu dát trošku víc no. a že bych to asi jako měl, měl zkusit a měl dělat. No jasně, máš to podobně, jak by to v tobě uzrálo? Hmm? Nejíst, to je prostě lehký. Ty jo, já jsem přišel vlastně na první trénink boxu, a hnedka jsem chtěl být jako mm -hmm. mistr světa, že já jsem jako, ať už jsem, já jsem dřív tancoval, ať už jsem dělal cokoliv, tak hnedka, jak jsem na ten sport přišel, tak jsem jako chtěl být v tom jako nejlepší. Mm -hmm. A tak nějak už jsem se viděl na tom vrcholu, že jsem jako přišel, uh, za jsem tenkrát, měl jsem za sebou první trénink MMA a už jsem si vyfotil jako UFC rukavičky, už jsem se jedal na zeď, a už jsem si říkal, Ty, jo, tak jednou to jako dopadne. Vždycky jsem tam měl, jako nikdy to nebylo, že jsem tam, že jsem tam přišel a jak třeba kluci říkají, že, že si nedokázali představit, že by v tom jako byli úspěšný. Tak hmm. já jsem si zase nedokázal představit to, že bych v tom nebyl jako neúspěšný. Tak. Hmm. Hmm. Takže já jsem vždycky jako byl takový snílek. Víš, prostě od začátku, co jsem začal, tak vždycky jenom ty nejvyšší vrcholy. Prostě. Vždycky jsem to tak měl se vším úplně. Kromě školy teda. <laughs> ale na jsem pozor. Ale, ale v tom sportu to, to bylo vždycky. Ještě jednou? Máš jizika? Rizika? A jzika. Jo, Izika, no toho nemám. Ale to mám ani neví, tak to vystřihni Olivera, prosím <laughs> jak dlouho trvalo, než si to vlastně vysvětlil rodičům tohle stalo? že to je ta tvoje cesta, přesně jak jsi vyfotil rukavice prostě mm. ve na, na poličku. Hele, tak oni mě vždycky podporovali ve všem, čili když jsem chtěl být nejlepší tanečník, tak jsem pro ně asi jako do budoucna byl nejlepší tanečník. Mm. A tak nějak nějakou věřili samozřejmě, že to nebyl úplně takový ten sport, který, který chtěla máma státu vidět ale postupem času si k němu našli jako cestu a musím říct, že celou tak jako svoji rodinu jsem zlákal do té MMA sféry, že to dneska všichni sledují hmm. a všichni se mě ptají na různé zápasy a tak. Takže hmm. jsem to ani nějak nemusel, jako že bych chodil potají na tréninky nebo tak, spíš mě tam jako vždycky vozil táta s mámou. Takže já jsem v tomhle měl jako velkou podporu. Ať už jsem chtěl dělat cokoliv na světě, tak mě tak nějak vedli k tomu, abych v tom byl jako nejlepší a dávalo mě ty podmínky k tomu. Hmm. To je výborný. Nicméně ta reakce těch maminek většinou je ze začátku takhle negativní. Já to měl taky, já to tam co jsem prostě jako nejsem ten prostě klece, že jo. Ale už jenom, že jsem jenom přestoupil tady z televize, kde jsem v obleku hlásil nějaké ekonomické zprávy a bavil se s politikama prostě. A přestoupil jsem tady a dělal jsem potom rozhovory, že samozřejmě s Vemolou a s dalšíma prostě. Tak ten switch třeba pro moji mámu byl hrozný v tu chvíli. Tak. To, to Fakt. to jako, no, tady ti blázni prostě, co se tam blok tam a prostě že jo, do krve na tohle si říkám, dobrý, přijď se podívat, dva roky na to jsem jí koupil lísky na štvanici, s tátou byli se podívat, tam byl ten ohňostroj, nějaký ten koncert k tomu a tohle to, že jo, druhý zápas, máma už tleskala a jo. No vlastně. to strhne vlastně jako by každýho, že přesně prostě jak si říkal, že si k tomu i ty mamky vlastně prostě jako najdou cestu. O to horší to samozřejmě může být pro vaše mámy, když, když vidí, jak vás tam prostě někdo jako No jasně, jo, jo, tak jako, víš, jsou všichni tady vždycky koukali na fotbaly, na hokeje, hmm. ale tohle je prostě jako úplně jiná show, to má úplně jiný jako grády, víš, že tě to vtáhne do toho, ať chceš nebo ne, prostě. Hmm. Hmm. Protože když se podíváš na fotbalový zápas klasicky, tak tam těch wow momentů máš vlastně jako strašně málo, že jo? Že ten tvůj tým nastoupí, tak mu zatleskáš, že jo, pak se hraje celý zápas, padne jeden gol, padnou tři góly, tak teda vstaneš, zatleskáš, dobrý a takový ten moment toho adrenalinu pro toho diváka, jich není vlastně tolik, jako když máš turnaj o 12 zápasech, 24 bojovníků nastupy, 24 písniček prostě hraje, teď nějaký to vyhlašování, furt vlastně se to jakoby nějak mění, teď do toho nějaká ta show třeba ještě pokud se udělá, tak ten zážitek je o to umocněnější, než než. A, hlavně, a hla, obbalu, že? hlavně si myslím, že tam hrozně jako hrajou roli ty emoce z toho. Víš, jakože hmm. z těch všech uh, sportů jako ty emoce jsou třeba na konci, hmm. ale tady ten konec dostaneš 11x, 12x za celý večer. Jo, během jo. 8 hodin Přesně. Tak. Víš, a že ty emoce jako víc gólů úzovkách, prostě než, tak, no. než jako v prostě ty emoce ukáně. pak hejbou těma divákama. určitě. Co tak jde tvé máma, už si zvykla a babička. Nezvykla, nezvykla. Nedávno, jako nabízel jsem jí jen tak ze srandy, jestli nechce jedno, jako na mojí profi zápas. A... a... ona nebyla nikdy? Ne, ona nebyla na žádném zápas, ona se ani neviděla zápas. Hmm. Jenom jako výsledek vždycky, jestli mi zvednou nebo nezvednou ruku. To se moc nestalo. Jestli si přežil nebo nepřežil. Jo, ale nabízel jsem jí a říká, že ne, že prostě dostane infarkt. Že prostě nemůže vidět, jako, jak tam stojím v kleci. Takže máma, jako, ona mě podporuje, hmm. ale moc, moc se nemá ráda ten sport. Hm. Já třeba strašně uznávám uh, Sáru od Davida Kozmy, která jako těhotná byla na zápase, myslím, že byla těhotná v tu chvíli, na zápase s Apolem. Bobby, <laughs> ve <v, v> druhý <laughs> řadě. to, to si vybral. A to my jsme tam chcípali prostě Chů. s toho nervama prostě. Tak to je ostrý, A to je David, ostry. náš kámoš v podstatě, že jo? No jasně, no. Bude mít silnou dceru, no, asi. No, <laughs> 100%. Já jsem <laughs> <100%. laughs> se pak potkali, já se, koukám, <laughs> a jsme se pak se <laughs> ty, tak zajímavý, co tvoje, hmm. co vaši? Ale naši, naši, docela v pohodě, jako na zápasy nechodějí, teď teda, teď teda, budou na Fusionu po dlouhé době. Byl se mnou <laughs> tatík jednou, když se na nějaký amatérský lize a potom okay. co můj trenér pronesl, jestli ty VIP jsou nějak blízko ke kleci, že bude jim že cákat krev do, do chlbíčku, tak od té doby už na zápase nebyl. Hmm. Ale Fusion, tak se mi na to trošku zlomil, tak uvidíme, musím hmm. vyhrát. no. Ale stalo se to teďka mimochodem. Klasický ten stůl vlastně rozhodcovský e, na Fusionu v září, tak to máš moudro, tam dostalo k tomu, že jo. Jo, jo, To a... číslo. No. Mám ještě mám kartičky schované, krve celý, no. <laughs> tak tím hlavně že tím... nebyla moje. No, jestli, to je důležitý, že? jo. To je, je půstatné. No, vlastně. ale pojďme ještě k tomu přístupu, který byste teda všichni měli už od, dejme tomu, nějakého jako dospívání. Nechybí vám přece jenom nějakým způsobem ke konci střední školy to, co se vlastně jako v každý tý nějaký třídní park prostě děje, jsem tam nějaký večírek, jsem tam nějaký prostě ty společní zážitky, které asi jste teda měli na trenzích, ale přece jenom, jestli jste se neseděli v nějaký tý třídní partě jako mimo ten kolektiv. Necítil, mě to ani moc jako nezajímalo. Jsi jako jako když šel jsem na měl čas před tréninkem, ne, jako v už dlouho nehrál. Ale že jsem s nima dal oběd a pak jsem šel na trénink a to, co dělali, jako pak, to už mi přišlo vždycky zbytečný, že prostě mm. celý den sedět venku, nebo si jít do baru a sednout na pivo, se tam nepiju, tak jako co bych mm. tam s nima dělal. takže mi to přišlo a a radši tady nechám svoji duši na tréninku, budu se snažit vydělat peníze do budoucna a pak si budu užívat jako starý starý dědeček, no, ten život. A není moc takových 19 letých kluků, který si to uvědomí, že jo? Teďka jo. Teďka jsou ty... Jo, teď je pse, tako... pse, pse, všichni. Jo, to je na to no. no to skáče furt a už jsme to úplně hotovej, jo. Jo. Musíš haslit, jak říkají. No, že <laughs> vlastně jako veme ten, ten, ten balík těch dá se takhle k uchu, si ty, yes. ty, ty, ty brýle, yeah. že jo, koupený. Street credit, prostě. A pak to vrátí mámě. Pak to vrátí mámě. Yes. To by to nechybělo? Ale já jsem to jako kdyby úplně neskypnul, já jsem prostě, hmm. já jsem měl jako prostě taky, ne, fáze, ale byl jsem jako schopný prostě občas někam zajít tady s těma lidma, ale přesně jak asi říkal tak, je, že jsem prostě jako si vybral ty, ty dobré části, abych pak někde jako vysedával, prostě zabil půlku dne někde se ze ní na lavice a klábo se v okravinách, to ne. ale, ale když bylo, ale ale přesně tak, když bylo si, něco, něco, co stálo za to, tak jsem to většinou jako nevynechal. Snažil hmm, jsem se to nějak zakomponovat, za že to nevím, bylo to třeba po zápase. Hmm. vůbec Obecně jsem vždycky, když jsme jako něco plánovali, třeba dlouhodobě dopředu, já nevím, nějaký třeba vodu, nějaký takový jako klasický hmm. prostě bubertácký vejlety. No, no, no. no, jako moc mi to nejde, ale <laughs> naposledy jsem byl asi kámo hodě rameno, <laughs> A že asi dáš, takže, asi tak. mnohem jako nebezpečnější sport, než ten, co děláš ty vlastně. To je asi, ono. <laughs> no, takže, takže, tak, no. Hmm, OK, zeptám se na ten ramadán ještě, teďka nedávno skončil, že jo? Hmm. Tak. jo. Uh, celý měsíc teda jídlo jenom bez jídla, že jo? Bez pití taky. Bez pití taky. Ty vole, to No, to ten... je jako hodně lidí si myslí, že to je na tom to nejtěžší, ale to je jako prostě, to je základ, to je hmm. nejíst, nepít, to je prostě lehký. Hmm. I když třeba, jako, vemeš, kdybych nebyl sportovec, ještě netrénuješ, takže je to úplně, kolikrát prostě sedíš za kompem a nenajíš se, napiješ se, prostě se. Ale spíš jako snažit se i mluvit dobře, hmm. dělat dobré skutky, ne jako nezlobit se na nikoho a umět to odpouštět, takže to všechno k tomu patří. Prostě to je měsíc, kdy, kdy se snažíš zlepšit jako člověk hmm. a z, zkrátit tu cestu mezi tebou a Bohem, takže hmm. takže to jídlo i pro mě vůbec jako nebylo těžké. nebo občas hmm. jo, po nějakým tréninku, ale nebylo to tak těžké. jak to na to působí? Vím, že na jednu stranu vlastně se snažíš <hým> být tím dobrým člověkem během toho měsíce, a na druhou stranu prostě třeba ti něco chybí a asi nějak se to musí projevit. No, ale jako vy to asi nepochopíte, ale když, když ten měsíc skončí, tak je to takový smutný prostě, ten, ten vibe vám asi jako nedokážu popsat, hmm. jako se snažíš být dobrý a všechno je takový najednou víc růžový, ale hmm. pak to skončí, ale za rok uvidíme třeba, se dožiju do dalšího. A tak dobrý můžeš být i jako mimo ten měsíc. Můžeš ne? no, ale... Jako chápu no, že tam jako není asi ta externí motivace úplně tolik. Ale taky víš, jako, že no, asi bys chtěl být jo, ideálně tom, jako to, dobrý. Jo, to jo, ale ne vždycky si to povede, že jo. No, a vlastně, v tomhle měsíci máš stokrát větší motivaci. Že, v měsíci ne, to že musíš, že, ale máš větší motivaci. Yes, yes, prosím. Yes, yes. Hmm? Vendo, tak ty se vydáš s kde asi často, že jo. Tak eh, jak to na té působí? No tak jako, taky mě občas mlátilo, jako nevím, co je na tom pravdě, že je jako hodnější, nebo, nebo není, <laughs> ale ne, ne, tak je to, je to dobrý člověk, ať už je ramadán, nebo není. Hmm. Prostě jinak bychom se asi k sobě jako nesedli, prostě vím, hmm. že že mu můžu věřit a, a člověk je to rozhodně, hmm. rozhodně jeden z těch, který se jako hodně vážím ve svém životě. Hmm. Určitě. Ale už ty hodně, že do toho vlastně jako jsi schopný normálně odjíždět tréninky tak, jak, jak během zbytku roku. Ale tak jako až budu mít větší jméno, tak si ty tréninky postavím asi podle sebe, ale Jasně. když mi jako Kincel a další kluci řeknou, že prostě v 10 sparringy, tak jim asi neřeknu, ale kluci, jako mám ramadán, tak pojď to, to přesunu. Hmm. Já hmm. oproti něm jsem někdo, že jo, hmm. Kincel, Leo, Kozma, prostě, ale až budu mít jméno a dokážu se domluvit, řeknu jim, že hele, mám ramadán, že pojďme to přesunout víc na večer, hmm. tak třeba to vyjde, ale hmm. teď jsem musel se přizpůsobovat těm lidem, kteří ty tréninky tak nastavili. Hmm. Asi mě, no, pro no, v pohodě. já jsem se jenom chtěl zeptat na to pití, víš, jako, že si, dokážeš dokážu představit trénovat jako bez jídla, mm. že občas, jako třeba jsem držel nějaký více denní půsty, jako, to, jako, jsem si zažil a to mi přijde jako v pohodě, mm. ale mm. dokážu si představit trénovat třeba dvoufázově, jako kdyby, že se mezi nenapiješ, víš. Já vím, že, nejde, ne? já, já, vím, pusty. že některým lidem to dělá Ani. problém, ale mě to jako nikdy problém nedělalo. A nastavil jsem to tak, že ráno jsem měl jako lehčí trénink, že byl o, jako nebyl tak nároč, ne, fyzicky náročný, ale ten večer, protože večer jsem měl vždycky trénink, nějaký náročný, ale třeba už v půlce tréninku, v pět začal, na začátku ramadánu, ono se to posouvalo jako podle času, hmm. tak v 6 už jsem se mohl třeba napít, takže v půlce tréninku už jsem se mohl napít, nakonec ramadánu už to bylo tak, že skončil trénink, 15 minut jsem počkal a už jsem se mohl napít, takže jako. Hmm. Dá se nějak říct, co ti vlastně jako víra? islám dává do tvého, do tvého života bojovníka? Uh, určitě asi disciplína. Hmm. Disciplína, být na té cestě, hmm. jako nedělat žádný blbosti kolem. Hmm. Zůstávat. Zůstávat dobrým bojovníkem, disciplinovaným. Hmm. Asi takhle. A jsi disciplinovaný ve škole teďka na vysoký? <laughs> Co to je za otázku? no tak na výšku už nechodím, ale už jsem tam znovu padl přihlášku. Takže uvidíme, jestli budu disciplinovaný. Hmm. <laughs> <laughs> tak byste se v oba vlastně ty taky nebo ne? Přihlásil jste se na výšku? Jo, jo. Já, a, já a studuješ, tak... nebo ne? No, <laughs> <laughs> mám aktuálně zrovna předušeno. Jo, jako, mám, já napadí, mám ne? bakaláře ne? hotového, nebo hotového, hmm. nemám ale mám jako hotové předměty, jako hmm. státnice. A co studuješ? Uh, manažerskou informatiku v Brně na VUT. Okay. Okay, okay, okay. Ale já jsem šel jako na věžku víceméně kvůli tomu, abych mohl jako odejít někam do, jako od rodičů. Jo. Tým, tým samozřejmě nechci říct, že bych neměl dát rodiče, mamínku, tatínku, <laughs> miluju vás, ale <laughs> Prostě jsem se chtěl trošku osamostatnit a i skrz, jako kdyby ten sport mm. jsem se chtěl prostě někam posunout, takže vlastně kvůli tomu jsem šel na vejšku. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve form Factory. Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes švihadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu. Všechno je tady možný. Vyber si gym, který máš nejblíž. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Léto se blíží, tak makej. No a co finance? Protože v amatérech nic moc, že jo? Tam, tam se to dělá, jak tam to hrají rodiče? Tu cestu nebo... Už byli nějaký sponzoři první. Spolupráce na instáči a tak. U mě spolupráce žádný nebyly, to jsem se docela divil, když jsem vyhrál ty mistrovství a tak, ale. Čekal že to zase budou kolíky, jo. Ne, čekal jsem, že aspoň někdo, jo, ale ono, velký nic a někdo jako sliboval hory dole a pak, ale to má asi každý tady za tímhle stolem. Vždycky někdo něco slíbí a pak nic se nedodrží, no, tyhle lidi úplně milu, ale vždycky mi to financovali buď můj brácha, nebo buď brácha, nebo táta, no, takže jako jsem furt jako dlužník před nimi, chci no. jim to vrátit. No, to stejně ostatní? Já taky, no. no. Jakože se mnou šel od začátku uh, sponsor Jorbady, který mám už přes tři, čtyři roky, který mě jako pomáhali aspoň si platit takový to základní, ale, ale tím největším sponzorem byli jako vždycky rodiče, hmm. A ještě, ještě nějakou chvíli jako budou, <laughs> ať vzhledem k tomu, že mám soukromou školu a tak dále. A furt mají tendenci mě nějakým způsobem podporovat v tom sportu, takže jsem jim rovněž jako tak velký, je velkým, velkým dlužníkem. Hmm. A ten úspěch musím dokázat především kvůli sobě, ale taky kvůli nim, abych jim to jednoho dne mohl prostě vrátit, no. Hmm, hmm. Určitě, no. Jak moc ideálně vlastně by to mělo být rozestavený ten, ten plat nebo ten příjem bojovníka, prostě co, co z toho, kolik procent by z toho mělo být, jakože plat za zápasy, nebo jestli by to mělo být řešený do budoucna prostě nějakou smlouvou s organizací, která ti bude měsíčně vlastně platit, tak jako to má, já nevím, hokejisti, fotbalisti, že jo? A kolik ty spolupráce a partneři? Tak ideálně bych to chtěl mít rozhodně jinak než teď, kdy vlastně... <laughs> <se> každý, <laughs> <laughs> protože aktuálně to je prostě tak, že vlastně jako pracuji pro to, abych mohl zápasit. Nebo jako zní to vtipně, ale to aspoň dělám teda na sebe, takže to takový, jestli to můžu poskládat s těma tréninkama, což, což je, jako super. A jak by to mělo být, to je otázka, no tady to je prostě takhle zakořeněný, že prostě nejsou měsíční platy, jsem s tím asi jako docela v pohodě, akorát v tom případě potom asi by měla být ta výše ty odměny je za ten zápas jako adekvátní k tomu. Kdyby byl měsíční plat, bylo by to asi pro všechny fightery výrazně lepší. Hmm. Zase chápu, že by to bylo asi o něco horší pro ty organizace. Takže tak je to, to malý sport, rovnout. musí to prostě nějak přesně Je to tak, ale myslím bydou. si, že to na, na dobré cestě. Minimálně obecně, jako co se týče nějaké široké veřejnosti, tak posledních pět let, jako musíme dát kredit oktagonu, že tady tomu udělali hmm. jako brutální promo, hmm. ale fakt brutální. Hmm. Že už to není jako sportámo někde, co dělají tři vymlácené držky, ale prostě hmm. jako regulárně uznávaný sport. Hmm. Občas se do toho vesere nějaký, of do Stars nebo něco takového, co to trošku skurví, ale... Hey. <laughs> ne, čekal jsem, čekal jsem, ne. Čekal ne, ne, ne. Ne, ne, ne. <laughs> ne, ne, já nejsem takovýhle zastánce, podíval se na to, ale mi to úplně jedno. Jako je. já se taky podívám, teda nebudu, no nebudu lhát, jo, ale jako, ale víš, jakože mě, mě nevadí, když to je prvoplánový bizar. Mě vadí, když tam pak přijde někdo, kdo se jako tváří, že fakt jako jde zápasit. A pak to vypadá, jako tak, jak to vypadá. Ne? No a jakože pojďme to prostě oddělovat. To je jako kdybychom se tady najednou začali objevovathle, prostě, nebo o nějakých filmech. Jakože mm -hmm. asi nás to baví všechny filmy a divadlo, že jo? ale ne, nepatří to do téhle debaty prostě. Jo, je to ne, tak, není no. to, tohle o sportu prostě. Mě, to je, to to prostě, je to prostě, o no. přístupu a tohle je jiný téma, takhle by to prostě... A když ono, už mluvíš o těch financích, je no. tak je asi trošku špatně, že tam někomu teče ruka přidá tak jako minimálně pětkrát tolik než nám za ty zápasy. No, protože to je přesně jako jiná oblast. to jsou herci, to jsou sportovci To to divadlo, že jo. A proto to je, to, tady se říkám, to říkáš do, do akorát... fáze do toho prodávání sám sebe, že? Jo, jo. OK. Jaký to pro vás kluci je, když se na trénincích potkáte s takovými malé jako jsou prostě šampioni, ať už oktagonu, nebo občas vám Procházka přijede, Kozma, Kohout, Kinzel, tebou, Máca, že jo? David Dvořák a další. Co vám to vlastně dává jako do života, to, že 20 letý <sík> kluk trénuje s takovými malé hvězdama a... Hele, mě na tom nejvíc jako No líbí se mi na tom to, že vidět, že to jsou taky jenom lidi prostě. Víš, že to není jako, že přijel někdo úplně z jiného vesmíru, ale že to jsou úplně ty samý lidi, nebo ne samozřejmě stejný, ale že to jsou taky lidi a že byli taky v pozicích, kde jsme my teďka na začátku a že se to všechno museli vybudovat. Že to není nikdo, kdo se tady vyskyt, ale narodili se stejně jako my a že prostě všechno je možný. Když vidíš ty lidi na tom tréninku, vidíš je trénovat, jsou úplně ostřelení od nás, ale všechno je možný tou dřinou jako dohnat. Hmm. Takže, takže je to jenom motivace toho, že všechno jde. Hmm. Ty se to nějak uvědomuješ, jakože relativně mladý kluk prostě a máš hmm. pro sebe takovýhle hvězdy a barou tě mezi sebe a třeba i porážít na tom tréninku občas? Uh, občas si to uvědomu, ale jako občas jenom, ne vždycky, ale vždycky se jako třeba domů po tréninku a říkám si, vlastně tyhle lidi jako kolem, kolem toho gymu, nebo jako co nechodí do gymu, mm. si s těma fréřmi prostě fotí tohle, myslí si o nich tam, tohle, tamto a je, prostě jak říkal Wenda, jsou to normální lidi, prostě mm. mají svůj život, přijdou na trénink, od zápasí a jako říkám si ústý, že prostě, že, že, že můžu být mezi nima, ale zase na druhou stranu, pro, proč bych mezi nima nemohl být, protože to jsou normální lidi, mm. takže jako. Yes. Jako... Je, jako působí to na mě stejně, taky jsem prostě prošel nějakýma, nějakým sportovním prostředím ještě předtím, než tady mají se nějak rozvinulo, dejme tomu jako novinář, no prostě v těch pracech, ve, ve kterých jsem se pohyboval. A spoustu krát se prostě setkáš s nějakou hvězdou v jiném sportu, které je na úrovni třeba fakt jako kozmy, kincla, procházky, a dá ti to vlastně strašně najevo. A třeba se potkáš i s někým, kdo je prostě na úrovni o 10 stupinků níž, a taky ti to dá najevo ty vole, no, tak já vole, tohle sport prostě, z toho vole, žvejkačka, vole, tohle. Ale pak přesně začalo, začalo MMA, hey, nějakým způsobem 2016, 17, 18, jsem začal dělat nějaký první rozhovory třeba v televizi, poprvé s Kozmou, poprvé s Carlosem, a ti kluci se ke mně vlastně chovali už tehdy, Úplně stejně, jako se dneska chovají. Je to pravda, no. Jako, podle mě ta fighterská komunita je jedna z nejlepších komunit jako ve sportu celkově, protože nikdy se mi nestalo, a to jsem objel jako spoustu gymů už, na jako stovky, ale v pár gymech už jsem byl, a všude se vždycky najdou lidi, který, kteří ti jako rádi pomůžou, ať už to byl třeba už Gamrot mm -hmm. v tom červeném smogu, nebo Patrik Kozmič, prostě když se jich zeptáš, normálně ti odpovědi, ukážou ti techniku, pomůžou ti. Nikdy se mi nestalo, že by někdo řekl, na to si musíš přijít sám, víš, jako mm -hmm. takový to odhození vždycky tě brali jako, jako, tak jako stejnoměrně, víš. A to je dobrý vidět a je dobrý z od toho brát i příklad, že jako, že nemusíš být úplně píču, když jsi na vrcholu. A jsou tam i takový, kteří to neumějí? Potkáváš někoho, kdo ti třeba řekne něco, co se ti nelíbí? Stalo se to? To je asi ne, hm? Já si když myslím, myslím si že to ne? jsou spíš ty na menší úrovni, Mně vždycky přišlo, když jsem byl na lize, tak ty fréři, jako, i když jsem nezápasil, tak ty fréři chodili, všichni se takhle mračili a koukali na mě. Říkám, co mají za problém, to je má, hmm. má první zápas, Fred už se na mě mračí, jako, hmm. neví, co ho čeká v té kleci. <laughs> pak jsem, <laughs> jsem, jsem přijel na, na to mistrovství světa, a tam už jako všichni ví, že um, um, umí, umíš jako zápasit, tam už, tam je to prostě ta topka z té země, hmm. tam už se nikdo nemračil, všichni se pozdravili normálně, normálně se kamarádil, vešel si do klece, hmm. jako, a udělal si fakt nádherný zápas, jo. Pak se zase přijel tady na ligu a zase se všichni mračí. To sami. takhle jako, přijdeme, že Čím větší frér to je, tím méně ho to zajímá, že je ten frér, jako, že už si k té slávě nebo k tomu zvykl, jako, víš, že nemusí za sebe něco dělat. Ale čím menší, čím menší frér je, tak prostě dělá, dělá větší ramena. Hmm. To je samý jak fizlové v metru, jo? <laughs> chodí, chodí si tam <laughs> takhle. strašný moudro, a pak prostě. chodí si tam takhle, A to nemám rád, chodí si tam, jedu po tréninku v klidu se sluchátkama, takhle koukám na fréra, on tam je takhle hmm. s krkem ukazuju to svoji, nevím, co to má, on nemá ani a prostě, co to je. Plácačku. No, plácačku. <laughs> a pak máš frajery z urny a on ti to da, ani ne, nedá najevo prostě, víš co, normální frér. Nevím, jestli hmm. to můžu dávat najevo ani, hmm. ale. Jako, sebe neměl uh, úplně, to, podle mě. Ale prostě nedělej ze sebe nějakýho, nevím, fréra. Takže je to tak, že od vás moc teda trash nebudeme uh, výdat? Proč ne? Já nevím. Když tak... to bude, když to bude real, když budu říkat ne, jest, pravdu, všeci, tak. Hm? tak proč ne, ale jako když budu muset, jako vymýšlet a už to nebude, jak říkala Venda, autentický, tak nebudu se přetvařovat, prostě budu držet hubu. A hlavně treštolok není to, že, že na cizí lidi jako ukazuješ ramena. Ne, to nemyslím, to jsem vůbec nemyslel takhle, ale, ale vzhledem k tomu promování třeba těch zápasů, že jste říkali, že si vlastně jako asi nemáte nenávist k tomu soupeři tu danou chvíli. To, co vlastně tak tady říkal, že tamhle se potkali se všema, usmívali se na sebe, tak to tak ve mně evokovalo to, že vlastně jako necítíš nenávist k tomu, se kterým budeš zápasit. No nenávist jako necítíš o, mimo klece, ale můžeš cítit, když on spustí jako nějaký špatný trash tak už když to může re -reagování, být, to být prostě. jo, reagování. Tak, ale v té klece to už jako není kamarád, že hmm. tam už to je jako dva nebo ne, že nejste kamarádi, ale chceš ho porazit a on chce porazit tebe, takže jako tam už se nemůžeš kamarádičko v klece. No. Ale není nic, co by bránilo tomu kamarádství mimo klece, jo? To, že se separovali, to je jasná věc, jako, ale... To je zase věc, kterou vlastně jako ten, kdo to nezažil ten sport, nebo kdo není minimálně v té komunitě jako nějak na blízko, tak nedokáže asi pochopit, že se s někým pořešeš jak pes a pak si tam prostě podáváte ruce a jste kámoši, pomáháte si v tréninku, jdete, jdete prostě na kafe na protein nějak a tak jako. Real. Jo. Je, je to, to líl, tak? No? ale já třeba jako obecně do zápasu radši chodím jako s někým, koho Kolo fakt neznáš, Nebo koho nemáš Buď já. neznám, nebo fakt jako nemám rád. Hmm. Že jako já mám rád takový ten, jako že pořád, to, když přijde jako na ten zápas, tak pořád to jako beru trošku víc jako ten boj, než hmm. ne, jako neberu to tak, že tam jdu jako zasportovat. Hmm. Hmm. No, určitě. Jako, protože tak se dá možná i třeba nějaký trénink, možná nějaký třeba brazilského jiu nebo něco takového, ale jak jde člověk prostě do profi zápasu, když kde někomu se bude... ublížit vlastně, čas, když, přesně, je sympatický, tak... Jo, a buď to budu já, nebo on, přesně prostě, tak, takže okay. prostě jo, tak já jsem já to já řekl, řekl špatně. Vybrat. Já, já jsem to řekl špatně, ne, že se kamaradičkoješ mimo té klece, ale máš respekt prostě, neděláš, jo, jo. Neděláš na ně frajera, víš, že... Jsme si asi pochopili, já myslím si, Protože děláte já, jsem... oba to samý, oba máte nějakou svoji cestu, oba dřete, že jo, a jdete se za nějakým svým cílem. Ty máš vejšku, tak to... Nemusí to pochopit každý. myslíš? Tamto tak druhou, tam tam to <laughs> druhou. Ale <laughs> hodně se říká, že sport obzvláště mají prostě o hlavě. Jak to trénujete? Máte nějaký specifický přístup tady k tomuhle? Nebo nějaký speciální trénink? Já si hodně vizualizuju. Hmm. To je taková jako moje moje věc. Ale jsi obecně... Říkal, že nemáš konkrétního. konkrétního oh, vizualizuji si hodně, hodně, jak kdyby ty následující zápasy vždycky. Hmm. Ideálně, když se dozvím, jak kdyby jméno soupeře, tak si vizualizuji už to soupeře. Úplně super, když ještě vím, třeba, jak vypadá ta hala, mm -hmm. jak vypadá klec, což třeba teď třeba hodně Fusionu vím, protože už jsem tam zápasil, tak mm -hmm. předpokládám, že se to úplně ultra nezmění, takže tak nějak plus-minus vím. Takže se dá spoustu věcí navizualizovat, představuji si prostě, jak ten zápas bude, jak se já budu cítit, mm -hmm. jak to super, porazím. Mm -hmm. Ty se to nějak už zmínil ohledně toho, toho vnitřního klidu a nastavování, co s patrikem děláte před zápasem, tak je tam ještě něco, mm -hmm. co se děje mimo to zápasu období? Hello, no, hlavně jako já to mám tak, že na každý zápas to mám jako jinak. Mm -hmm. Víš, že na, na, zápas jeden jsem si třeba přečet jako jednu knížku a říkal jsem si, že to mě teďka pomohlo, jako abych se prostě dostal do, nějaký, do, nějakého jako nastavení pro ten zápas. Pro tenhle ten zápas je zase něco jiného. Taky záleží, jak dlouho víš o soupeři když se ho dozvíš 14 dní před zápasem, tak si můžeš vizualizovat prostředí, svůj výkon a tak dále, ale pokud tam nemáš to jméno, ten ksich to druhýho, tak je to jako těžký. Takže je to vždycky jako u mě strašně individuální, ale... Jak říkal Šimon, myslím si, že každý, jakmile ví soupeře, tak se ho vizualizuje a já to, já to nemám jako jinak, nejsem výjimka. Já úplně přesně mám ty momenty, co, co, chci v tom zápase dělat. Vím, že když se něco posere, co budu dělat, abych byl na každou situaci v tom zápase jako ready. Aby tě jako by nic nezneklidnilo v tu přesně chvíli. Přesně tak, přesně tak. Tam je jako podle mě nejhorší, když v tom zápase ztratíš jako hlavu mm -hmm. a narušíš ten klid, jo. Mm -hmm. Najednou se ti hůř a mm -hmm. najednou jako začneš vnitřně panikařit a to je to nejhorší, co ti může stát. Mm -hmm. Proto si myslím, že že Max Holloway nekecal s tím, že nespáruje před sparingama, protože v tom zápase vypadá tak klidně, ať už se jste... před sparingama <laughs> <před> zápasem. <laughs> že nedělá sparingy, že nemá sparingy před zápasem? Hmm. kvůli jako brain damage a tak, ale myslím si, že tam to podrží ta hlava prostě. Hmm. Víš, že hmm. jako tam vypadá tak klidnej v jakýkoliv situaci, že že ta palice tam je nejvíc. Hmm. Ty máš tu berličku v té víře nebo tam je něco jiného mám, Já si myslím, že jo, protože hmm. tak ono, se si modlíme pětkrát denně a když někdo medituje, hmm. tak ty potřebuje klid, to samý i my, takže pětkrát si na sebe uděláš klid a myslím, že jako třeba i po porážkách mi to pomáhalo, prostě já věřím, že Bůh má svoje plány, já mám svoje plány a Bůh má vždycky lepší, takže jako, mm. když mi to nevyšlo, tak se z toho nebudu nějak, nebude hroutit, jo. Takže... No ty jsi zmínil ty porážky, už to tak někde kluci občas, občas říkali, že i jsou si tam bývali. Nějaký nadávání a tak, jak vlastně snášíte tu porážku. Je to hodně hořký, já to fakt nemám. Já to neumím. Já taky neumím, ale mm. jako, jak říkám, ta víra v tom pomohla, ale fakt to nesnáším, jako i když to někdo připomenul týden potom, dva týdny potom. Jako furt vnitřně mě to bolí, ale už je to lepší. Hmm. Takže to, Asi tady platí, to... že prostě čas hojí rány trošku. No a je to tak, že s každou další porážkou to bude lehčí nebo naopak těžší? To já doufám, že nikdy nezjistím. Těžší tím, že no, tak vlastně. Ty, ty <laughs> abych, abych, rád, <laughs> rád, abych to vůbec nemusel tady okusit, je ten pocit, co se profitíče, samozřejmě, v tam je souše. Jasně. Bohužel. Vendo, co myslíš? Mm, Taky se nechci u, jako učit prohrávat, ale každá porážka, kortečka, uh, si myslím, že bude těžší a těžší. No. Naopak, no. že to nebude jako tak lehčí. Taky si právě myslím, no, že tím ale... jak ta kariéra postupuje, tak když uděláš chybu na začátku, tak ji můžeš tisíc napravit, ale když uděláš chybu prostě v titulovém zápase UFC, tak už to sakra bolí, že? Jo, jo, ale v tu chvíli, jako víš co, když jsem byl v amatérech a, a, jednou jsem tam prohrál, tak se cítíš, jak kdyby jsi prohrál titul UFC, víš, jakože mm -hmm. v tu chvíli... To je pro tebe ten svět. Prostě. Přesně je, tak, to je v tu vám, chvíli vám, je to vlastně. úplně všechno. Prostě. Jo. Takže... to hodně řešilo teďka u Jirky Procházky, když prohrál vlastně po nějakých 8 letech, to bylo s co prohrál, co vlastně zakusil tu hořkost té porážky, osm let vlastně vyhráváš. Na co se dále, co ti daří, tak o to těžší to vlastně pro ně muselo být, já jsem se na to ptal, ale vlastně mi to jako nepotvrdil, Řekl, že že to bude prostě jako součást cesty a že se dá, že to přijal prostě jako strašně statečně mi přišlo. Mm. Ale tak Jirka je v tomhle hodně daleko, si myslím, tady si v tom tak, jako může může být emocí, být. tak to je mm. jako hodně studijní materiál, no, si myslím. No, že prostě jako fakt 8 let se ti nic nepokazí. Jo, ale vždycky, když jako s odstupem času, když to pak vidíš, jak se teďka třeba vrátil na tu vítěznou mm. vlnu, tak je to podobná myšlenka, jak říkal Tager, že Bůh má své plány, tak prostě co se má stát, stane se. A vždycky se něco stane z nějakého důvodu. Jo, třeba kdyby jako neprohrál s Pereirou, tak by třeba rupnul s někým jiným a mohlo by to být hořší, víš, no. jako, že mohl by se od něj zranění. Překlopit z té hlavy do určitě, toho pozitivná, vzít si z toho, poučit se z toho a na základě toho vlastně se dostat A myslím děl. si, že zrovna, že zrovna Jiřina se z toho poučil a vzal si z toho jenom to nejlepší. Hmm. Určitě. Kluci, já jsem strašně rád, že jste tady se mnou, protože vás vnímám tak, jako že za pár let skutečně už dostat vás tři k jednomu stolu nebude úplně jednoduchý, protože budete rozlítený po světě, budete ověnčený různýma titulama, pásama, a Tak já třeba někdy do Dubaje pozvu, a když možným, když mě přijedu, uděláme druhý díl tam, moc rád. každopádně pojďme dát nějakou produkci, kde budete za pět let. No začít, se na tebe, děkuji. Za pět let? Počkej, spočítám to. No. Tady všichni tři řekneme za pět let UFC a bude já to fakt jsem, jsem to právě chtěl říct, ale... <laughs> <laughs> Takže chtěl jsem říct UFC, ale neřeknu to. To vystřihněte. <laughs> tak dám za tři roky, na dva. <laughs> řeknu, za pět let budu diametrálně odlišný bojovník, než jsem teď. Budu výrazně lepší. lepší. <laughs> <laughs> teď asi, asi tak se z toho vykroutím z té otázky. <laughs> Já za pět let budu na pařížský. <laughs> už jako retard, prostě důchod se všechno jsem dokázal. Ne, to ne, a... to ne. Já budu kupovat dárky svým rodičům. Se. To je taky krásný. A já budu, a to UFC je volný furt, já jako budu jsi. za pět let po první výhře na Dana White Contender Series a budu zrovna podepisovat smlouvu s UFC, ale ještě tam nebudu. Ale okay. už mám tu propisku a už to podepisu a uh -huh. jdem na to. Úplně to vidím. Všechno novinách pěkně. potom. Moc hezky. Kluci, Díky moc, držím palce, ať se vám splní, co si přejete, ať si jdete zatím dál hladově, jak se zatím jdete. A přátelé, pro vás mám jednu důležitou zprávu na závěr. Tyhle tři borci se představí už za dva týdny na turnaji Fusion 27. A bude to možná jedna z posledních možností, kdy všechny tři můžete vidět za relativně nízký vstupný, relativně blízko od klece a všechny tři na jednom turnaji. Takže neváhejte, přijďte se podívat za náma do Bobby centra do, bo, do Brna a vidět tyhle tři frády ještě předtím, než uh, společně, každý sám teda, ale zároveň i společně budou dobývat velký svět. Pánové, díky, Venda Štěpán. Díky, díky Oliver. Díky, že jsi přijel. Máme jsme to tady rozbil, tady. Díky. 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 A Šimon, mějte se hezky, ať se daří. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj.